Ahoj, jmenuji se Otakar 54 a budu pro vás točit let's play ze hry Minecraft. Já si zapnu bonusovou trihlu, tak vytvořit nový svět. Doufám, že vás to se mnou bude bavit. No. Hele, truhla. Ona se rozbila? No, vím o tom, že se rozbíjejí. PvPska, uklidněte se. Tak. Moc toho není. Jsem nemusel dostat vůbec nic. Tak. Máme kamenný krumpáč. Tam je na nás kouká creeper. Creeper. Tady se ho vůbec nebudeme všímat. Protože my budeme hrát Minecraft. A nebudeme se creeperama zaobírat, protože ty akorát přinášejí průšvih. Já nevím, kde bychom si mohli udělat baráček. Tak mohli bychom si ho udělat i tady. Jako upřímně. Nevím. Nevím, kde bychom si... Ani potřebuji nějaký... Slepice! Dej sem! Dej vejce! Dej vejce! Dej vejce! Dej vejce! A já... Já tady netýrám zvířátka! Země slepice! No, jinak. Je tohle moje první video, takže prosím vás, buďte trochu schovývaví a nepište a nehejtujte mě hnedka pryč. Jo, jako. Každý koment potěší, ale když jsou sprostý, tak to nepotěší nikoho. Ani Minecraftáka, Gogiho, naprosto nikoho. Co to sakra je? Vidíte taky to, co je? No musíte. Já upřímně teda. Dokonce 2. Můžu po žebříku, teda. Nemůžu. Pardon? Jsem spíš schodý než žebřík, uznávám. Si vypnu. Jsem se koukal. Ale tohle teda nevím, co je. To neznám. To. Ty jo. No víš to. Ty vole, takový velký kaktus. A upřímně. Napište mě do komentářů, jestli víte, co tohle to je, protože já to teda nevím. Jako do komentářů mě když tak napište, pokud to víte, tak jako, co tohle má být. Lagy. Lagy. No, samozřejmě to, že to nejsou lagy. To je něco úplně jiného, ale... Ale teda já fakt nevím co. Vypadá to trochu jako studna, ale... Studny podle mě vypadají trochu úplně jinak. Já se snažím najít nějakou...
jakoby vesničku. Vlastně toho je jedno, no, vlastně je to moje první video, takže já si měřím čas. Tak no, teďka je tak 5 minut, tak za 10 minut to stopnu, jako doufám, že do té doby si najdu nějaký něco, kdo jich mohl bydlet. Tak tady ne. Jako se neštítím ani baráku na stromě, jako. Jenomže nejhorší je, že já jsem ještě nenašel ty ovce. Což je dost špatný, protože ovce ovce budu muset najít. Protože jinak asi noc moc snadno nepřečkám. Já bych chtěl najít vesnici. Ovce! Zaptaje! No, nejsem vůbec žádný násilník. A když jde v ovce a nemám vlnu, to do nich. Ty vogo, co tady žijím? Ne, že by to bylo nějak hnusný, ale něco lepšího by tam nebylo na skladě. Asi no. No nic. Tady se nemusím někam. Ovce. Ty zabiju potom. To už konečně budu mít na postýlku, tady si natěžím. A třeba bych tady mohl i bydlet. No, si to tady proděravím. Dám si do toho baráčku díru. Počkat, 1, 2, 3, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, odkopu 1 a 7. No, vím, že teďka asi moc nevidíte, z toho si ho nedělejte, já to taky zase tak 3, 4, 5, 6, 7. Já tam instaluju točku. 1, 2, 3. A množte se, i to je do světa. Milujte se a množte se. Vypadám trochu jako trapák. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Milujte se a množte. Nevím, proč to zase na mě přišlo. Nevím. Jo. Jinak potom s náma asi bude natáčet, no se mnou bude natáčet ještě jeden In Control. Jo, akorát teďka nějak nemohl, neměl čas, jak bych s ním natáčel na nějakém serveru. Se chvilku známe s Kontrolem a myslím, že je to docela dobrý kluk. Co? To je drzost. Když někomu, kdo chce zabíjet ovce do baráku, a jsem ovce, to jsi neměla večka. Já jsem tyrán. Já jsem hodnej. Já jsem malej, ale šikovnej na vraždy. Haha.
Na začátku budu mít kamerní nástroje, že jo? No, ten baráček mě rozhodně stačit nebude, jako on se... Já si ho postupně budu asi zvětšovat do té skály. Potom půjde dolů. No, půjde asi nahoru. Buď ta stěcha. Pracák. Pardon, že teďka chvilku nemluvím, jsem se do toho nějak zabral. Počkat, krumpáč, lopata, jo, sekeru nemám. Jsem si ji mohl taky udělat. Tak omluvte mě, že jsem teďka chvilku nemluvil. Krumpek dám na to, mečík, ještě že mám ten chleba. Jo, ono už je noc. Rychle si vykraftím dveře. Aha, no, já jsem v peci, abych si to asi docela dost vykraftil. Vlastně můžu taky nějak... Nebudu nehumanista, ale zabiju meče. Jdu radši pryč, protože... Báčo náš. Jednu kašu máš. MBčko zatáča. Musím podívat zase na čas. Tak. Už asi budeme končit, takže tenhle díl asi zakončíme tím prostě, že jsem si tady udělal baráček, který off screenu budu vylepšovat. Jo, dávejte lajky, odběry, potišej, můžete dávat vlastně co chcete, jo, komentáře, lajky, prostě cokoliv, co vás napadne. Já když tak budu hrát po screenu, aby jsme aspoň ten baráček tady trochu vylepšili. Jo a jinak ahoj.